tady teď ráda přivítala pana předsedu Českomoravské konfederace odborových svazů Jaroslava Zavadila. Ahoj. Není tady málo lidí, ale potřebovali bychom jim tak 100 tisíc. 100 tisíc lidí, abychom s touhle vládou něco udělali. Kde jsou ty lidi? Já jsem si dneska pozorně poslouchal projevy předsedy jedné z politických stran ODS v Letňanech, pana Nečase, a předsedy pana Schwarzenberka, jejich s ním probíhá dneska v Hradci. Bylo to zajímavé poslouchání. Oni si tam vlastně notovali, jak všechno dělají dobře, jak všechny ty programy plní, akorát, že neumějí lidem vysvětlit, proč ty reformy vlastně dělají. No, oni ani vysvětlit nemůžou. Pan předseda Schwarzenberg tam řekl zajímavou myšlenkou, že mají lidé z TOP 09 chodit mezi lidi a naslouchat. Já jsem zíral, oni nenaslouchají, oni neslyšejí, co se říká, oni neslyšejí a nevidějí ty průzkumy, které říkají, že takovéhle reformy nechtějí. Asi ne, asi jsou hluchý. Ono je to prý bude stát nějaký ty politické body a preferenční body při volbách. No já doufám, že je to bude stát hodně bodů, protože nic jiného se nezasloužil. Je až s podivem, co si my, Češi, Moravané a Slezané, necháme líbit. To přece není normální. Já už jsem přišel na to, co znamená zkrátka TOP. Trvalo okradli penzisty, trvalo okradlou pacienty a tak budou pokračovat dál. Zdravotnictví je totálně ve stroskách. Hodilo by se to tak říct. To není jenom kolaps zdravotnictví, to už jde i do lázní, do dalších věcí, sociální služby, všechno jde prostě úplně dolů. A přitom ne, že by nebyly peníze, jsou peníze, tady už to bylo řečeno, akorát se špatně přerozdělují. A samozřejmě se přerozdělují tak, jak tahle vláda chce. Tuhle vládu, nebo respektive vy si myslíte, že tahle vláda řídí tenhle stát? Já si to nemyslím. Tuhle vládu řídí úplně někdo jiný a ona se podle toho chová. Hodně jsem dostával otázek, co s tím budeme dělat. Jestli si to necháme všechno líbit. No nemůžeme si to nechat líbit, ale nemůže nás chodit takhle málo. Já se omlouvám za to, ale skutečně pokud nebudou lidi v ulicích, pokud nebudou protestovat proti tomu, jestliže 80% lidí je přesvědčeno o tom, že tyhle reformy jsou špatné, tak ať vylezou z těch velechů, ať jdou do těch ulic, protože pak můžeme něco udělat. Já znám dobře situaci v podnicích, znám dobře situaci v regionech. Vím, že lidé se bojí, bojí se o práci, bojí se o to, co mají poslední. A nedivme se jim, ale není možné, aby jsme prostě nadále
připouštěli takovéhle reformy, které budou ještě hůř a hůř dopadat na obyčejné lidi. A bohatí na krizi jenom bohatnou. Teď se dneska ví, že 2% lidí vládne celým kapitálem. Co pak to je normální? Jak už tady bylo řečeno, svět se začíná probouzet. Více než 900 měst, nebylo to 800, proběhla tam řada demonstrací proti té neserióznosti, proti té chamtivosti, protože na tom vydělávají jenom finanční skupiny, jenom banky. No krucifix, to si všechno necháme líbit. Ne! Já si moc vážím vás všech, co jste přišli, ale znovu opakuji, pokud chceme něco změnit, pokud chceme tuhle vládu poslat tam, kam patří, tak je potřeba, aby těch lidí bylo podstatně víc, aby lidé chodili na tyhle akce a aby se to směřovalo i do jiných akcí, o kterých teď nechci hovořit, protože jsem mluvil o tom, jaký je strach mezi lidma. A jestli chci k něčemu vyzvat, zahoďte tu pasivní rezistenci, zahoďte ten odpor k tomu, abyste šli do těch ulic. Prostě běžte z těch ulic, běžte z těch domovů do těchto ulic, tak, aby prostě ta vláda viděla, že je potřeba, aby se začali bát, aby začali dělat to, co by měli udělat už dávno. Sebrat se a odejít. Jeden korupční skandál za druhým. Jedna korupce za druhou, když se podíváte na internetové stránky, když se podíváte na různé jiné záznamy, tak zjistíte, kolik miliard se v téhle zemi rozkradlo. Až se to člověku ani nechce věřit, že ta země na to měla tolik prostředků. Tolik se rozkradlo a nic se neděje. Nikdo do těch tepláků, jak se říká, ještě nešel. Jak je to možný? Jak je možný, že ministr Vondra nadále zůstává ministrem? Jedinej Drobil odstoupil a takhle bychom mohli pokračovat. To je peněz, který nám ukradli, až to není hezký. Vím, že je obtížné vyjádřit svůj postoj, vím, že je obtížné jít protestovat, vím, že je obtížné v téhleté situaci mohli i jít k volbám. Ale pro Krista Pána dejme jasně najevo téhleté koalici, že takhle to dál prostě nepůjde. Budou další volby, budou senátní volby.